Zostane se asi má zdát, na dně jsem stál, věř mi fakt to tam. Zostane se asi má zdát, na dně jsem stál, věř mi fakt to tam. Říká, že se skládá ze dvou částí. Ta první část to násobí život, to násobí radost ze života. To dává člověku radost a příjemný pocit, že může být v blízkosti člověka, kterého obdivuje, kterému věří a kterého miluje. A současně mu to dává pocit, že sám je obdivován a milován a že se mu věří. To je ta jedna část, která násobí. A pak je ta druhá část přátelství, která dělí. A totiž to je ta část, kde se s přítelem člověk dělí o starosti a o bolesti. Protože někdy osud naloží člověku na ramena takový balí, že ho sám může umět a potřebuje někoho jiného. A to je funkce přátelství. Ovšem, podstatou toho je důvěra. A víra v toho přítele, protože právě přátelství znamená, že když někdo přijde k vašemu příteli a začne vás pomlouvat, ty pomluvy vyvrací, ten ví, že lžou, protože on vám věří. A to je podstata přátelství. Je nejenom láska, ale i víra. Fact of time, baby.